Dobrý den, moje jméno je Michal Hromádka a zdravím vás z prostoru firmy Sunny. Na úvod tohoto videa bych vám chtěl osobně poděkovat za váš zájem projevený o spolupráci s námi. Moc si to oceníme. Druhá věc, kterou bych vám rád řekl, chtěl bych vás seznámit s možností spolupráce s naší firmou, alespoň touto videoformou. Víte, my jako firmní skupina jsme vznikli před 15 lety a za tu dobu naši zákazníci šetří provozní náklady ve výši až 65%, zlepšujeme všem životní prostředí tím, že snižujeme obsah CO2 do ovzduší. Toto je věc, proč děláme zrovna tuto práci, řekl bych srdeční záležitost. V čele této skupiny stojím já, Michal Hromádka, tak jak mě vidíte z masa a kostí, člověk, který tuto problematiku alternativních zdrojů dělá už 20 let. Od začátku mého působení v této věci jsem montoval první systém, sháněl práci, předával, s bráchou jsme prostě rostli kruček po kručku, dělali systémek za systémkem, až jsme dneska v této pozici a vidíte mě tak, jak tady jsem. Co tím chci říci? Chci tím říci jednu věc, že jestliže chcete stát po boku někoho, kdo vám v jakékoliv hodině, z 24 hodin dne, dokáže zodpovědět jakoukoliv otázku ohledně této problematiky, tak máte stát před ním. Firmní skupina je naše důležitá součást. Firmní skupina u nás znamená, že tvoříme neustále hry, vytváříme prostě věci, které dobýváme tam venku vesmír, fyzikální a snažíme se působit. Hra musí mít účel, překážky a bariéry. To jsou všechny tři věci, které my máme. Děláme dobrou práci, překážky překonáváme značením a rádi prostě dosahujeme nějakých cílů. Současný cíl je působit v celé České republice, mít krajské pobočky a v těch krajských pobočkách, abyste byli třeba i vy. Čili chci tím říct si toto na závěr. Jestliže máte věc, která vám dává smysl, rádi dobýváte nové věci, nové poznání, chcete mít dobrý, transparentní, jasný systém odměňování, jasný systém zaškolování, které dneska se naučíte, zítra můžete prodávat, určitě nás neváhejte kontaktovat pod tímto videem na kontaktu, protože já se s vámi rád osobně sejdu, všechno pro s vámi osobně proberu a rád s vámi vstoupím do spolupráce. Těším se na vás a přeji moc krásný den. Nashledanou.